Přejdeme k dalšímu příběhu. Je to příběh zaniklé obce v oblasti Ralska a jejich obyvatelé v příběhu Jaroslava Dvořáka. Tento příběh zpracoval tým Gymnázia Mnichova Hradiště ve složení Anna Mikšovská, Tereza Molačová, Veronika Spolková, Adam Kraus a Matyáš Koutník pod vedením Petra Mazánka. A v této chvíli tedy prosím Annu Mikšovskou a Veroniku Spolkovou o jejich prezentaci. Dobrý den. Slyšíte nás? Velmi dobře. Jo, dobrý, děkuji. Takže dobrý den, rádi bychom vám představili pana Jaroslava Dvořáka. Narodil se v roce 1947. Vyučil se elektromechanikem, ale nakonec se rozhodl pro práci u vojenských, u státních lesů. Pardon. Pracoval ve vojenském prostoru Ralsko, ale později se vrátil zpět k práci u státních lesů. Jednou z jeho vzpomínek z vojenských prostorů je například, když viděl vojáka valícího 200-litrový sud benzínu do strmého kopce. V 90. letech se o území zaniklých vesnic začal sám hlouběji a více zajímat. Získal si povolení od starosty o vjezdu do lesu a vstoupil do spolku Historie Mimoňská, kde je dodnes. Jelikož nikdo nechtěl natočit dokument o zaniklých vesnicích, tak o nich sám napsal knihu s názvem Procházkou po zaniklých vesnicích Ralska, kde popisuje zážitky a život tamních obyvatel a obálku té knihy můžete vidět tady napravo. A dodnes se o území zaniklých vesnic zajímá a organizuje do nich vycházky a mimo jiné napsal i knihy o historii Mnichova Hradiště a tak podobně. Tady jsou teda nějaké fotografie, které nám poskytl pan Dvořák o těch zaniklých vesnicích, jak to tam vypadalo. A za nás je to vše a děkujeme za pozornost a doufáme, že se vám to líbilo. Já vám taky děkuji za velmi dobrou spolupráci. Znovu připomínám i ten lesk očí za těma růžkama. A tady jenom sám takovou svoji osobní poznámku. To, co jste viděli, třeba ty pohlednice vesnice Olšina, takových vesnic v oblasti Ralska bylo nějakých asi 22, nějaké mlýny a osady. A většina těch vesnic vlastně zanikla. Kus života a historie toho kraje se ztratil. My většinou, když se řekne Ralsko, tak máme představu o těch raketách sovětských po sovětské srpnové okupaci. Ale tady opravdu ta historie kraje je mnohem starší. Takže doporučuji, pokud máte někdy chuť vyrazit na výlet třeba do Náhlova, kde je muzeum vystěhovalectví do Brazílie, dáte si dobrou kávu a je tam právě i vzniklé muzeum těchto zaniklých obcí. Takže děkuji týmu z Gymnázia Mnichova Hradiště a nyní poprosím režii ještě o puštění rozhlasové reportáže, kterou připravil tento tým v Signál rádiu v Mladé Boleslavi. Pan Jaroslav Dvořák pracoval v 70. letech jako dřevorubec u středočeských státních lesů. Poté se přesunul do vojenských státních lesů do oblasti tehdejšího vojenského výcvikového prostoru Ralsko. No a potom jsem se vrátil zpátky se k těm lesům, jsem do Hradiště na Polesí, no, ale už to ve mně bylo prostě takový to vědomí, že tam bylo něco takového tajemného, o čem se moc nemluvilo. Při práci u vojenských lesů se začal zajímat o zaniklé německé vesnice v oblasti Ralska a jejich bývalé obyvatele. Několik z nich se mu podařilo vypátrat a setkat se s jejich potomky. Velice příjemný lidi to jsou, žádná záž tam není, že je tenkrát někdo. Prostě je to opravdu, je to moc hezký setkání s těma Němcema. Jejich vlídnost pana Dvořáka příjemně překvapuje, vzhledem k tomu, co všechno si vytrpěli a čím si prošli. Takže ty rody tam žily prostě několik staletí a teď najednou přišla doba, že si museli vzít 30 kilo a ráno 6 hodin být na Kracmanovský křižovatce, odkud je odvezli, když nemuseli jít pěšky, tak je odvezli do Mimoně na nádraží a z nádraží pak do Německa.
Nezapomene také vzpomenout na dramatické zážitky z lesů, z období, kdy v prostoru po srpnové okupaci pobývali ruští vojáci. Kolikrát, když střílili, že jim to ulítlo, jednou to tadyhle někde vlítlo až u Bělí někde ke škole. A jak byla na prosice vrtulníková střelnice, tam to snad taky přeletilo tu hranici vojenského prostoru. Pana Dvořáka zaujala historie zaniklých vesnic natolik, že se rozhodl o nich napsat knihu. Jedním z důvodů bylo rozšířit své vědomosti dál. Nikdo nechtěl nic natočit, nikdo nechtěl nic prostě nějak to osvětlit, jak to bylo, že jo. No. Mně to přišlo tak, jako mě to bylo líto, ty situace, která tam tenkrát při těch odsunech byla, no. Takže jsem chtěl, aby se o tom trošku vědělo, no. Panu Dvořákovi se mimo jiné podařilo natočit a zaznamenat rozhovory s několika bývalými obyvateli Sudet, nalézt spoustu ceností zanechaných v opuštěných obcích a pár z nich dokonce navrátit původním majitelům. Pan Dvořák se svými kolegy tomuto tématu rozhodně nehodlá přestat věnovat. A co na práci tohoto týmu ve zpracování příběhu pana Jaroslava Dvořáka řekne historik Muzea Mladoboleslavska Jakub Procházka? Rozhodně se budu asi opakovat jako u předchozího týmu. Opět prezentace teď v té zkrácené podobě byla opravdu pěkná. Fotky byly, i informace tam byly dobře sdělené. Opět zase oceňuji na začátku i na konci nahrávky tu decentní hudbu, která opravdu zvládne podstřihnout celou tu myšlenku. A zároveň opět také chválím ten celkově, jak to bylo postavené, že prakticky ta zpověď pamětníka přesně reagovala na to, co právě ten tým řekl předtím. Scénář byl sepsaný taky velmi pěkně a právě zde chválím, že byly přiloženy fotografie a jsou tam i přiloženy právě fotografie těch starých pohlednic a tak dále. Jenom takovou jednu věc, ještě tam byl samozřejmě přiložen ten životopis pana Dvořáka a ten byl zpracovaný hezky až na to, že tam občas se objevily nějaké typografické chyby, kde například tam bylo třeba slovo nebo slovní spojení si zařídil si, prakticky tam bylo dvakrát si, asi jak se to psalo rychle, a nebo když tam byl napsaný název té knihy Procházkou po zaniklých vesnicích Ralska, tak bylo samozřejmě dán v úzovkách, ale na začátku byly jiné úzovky než na konci. Bylo opravdu každé jiné, což opravdu se také úplně nehodí z nějakého věmu na pohled a tak dále, ale jinak opět musím říct, že tým splnil přesně to, co měl, předal ty informace pamětníkovi a hlavně se mi na tom prakticky líbí to, že je zde krásně vidět i to předávání informací, dá se říct, protože jste vyslýchali pamětníka, který vyslýchal pamětníky ty německé a prakticky mluvil takhle o těch informacích zprostředkovaně, čímž se opravdu takhle to může dostat i k nám, jinak by se to k nám prakticky asi nedostalo. A to je tak ode mě asi vše. Já vám v této chvíli děkuji, pane Procházko, a jenom ještě na konto těch pamětníků Ralska zaniklých obcí, že tady, když jsme při začátku tohoto projektu se setkali s paní ředitelkou Kateřinou Jeníčkovou, ještě tehdy s panem Václavem Hlasem, Muzeum Mladoboleslavska, v její pracovně, tak jsme si zanotovali právě, že příběhy těch pamětníků z té oblasti by bylo dobré natočit a vznikl projekt, který běží, takže postbellum. V rámci tohoto žákovského studentského projektu začalo vlastně natáčet ty pamětníky a pokračuje v tom i nadále. Takže já v této chvíli musím poděkovat za sebe panu Jaroslavu Dvořákovi za jeho vlastně takové dílo, protože on s tím žije opravdu srdcem.